Zdravím. Dneska bych se vám rád pověděl moje takové poznatky, co jsem se naučil za pár let a za hodně zkoušek, jak líhnout kachny a kuřata. Internet je plno velkých návodů, 100% zaručených. Zkoušel jsem podle nich, zkoušel jsem podle vlastního rozumu, zkoušel jsem i podle toho, jak jsem to vlastně u těch zvířat, u těch ptáků, těch kachen vypozoroval, když to vlastně probíhá přirozeně, jako je třeba tady ta pyžmovka. Jo? To, co vám tady teď budu povídat, budu teda hodně povídat, víc povídat, než byste něco viděli, ale věřte mi, že tyhle ty rady určitě budou užitečný, obzvlášť pro začátečníky, pro někoho, kdo teprve se bude pokoušet vylíhnout si své vlastní kuřata nebo kachňata. Takže zapomeňte na veškerý rady, které se dočtete na internetu, vesměs je to blábol, který opisuje jeden člověk od druhého. Jo? Už jsem se na pár videí koukal, nebo i textů, a všechno se opravdu opisuje. Jeden někde něco napíše a druhý to opisuje a fufu také dokola, takže nevěřte tomu. Co se týká kachen, konkrétně třeba těch pyžmovek, tak tady je to absolutně bez problémů, tady není potřeba dávat vajíčka do líně. To jsou naprosto spolehliví ptáci, kteří sami, nebo ty samice sami si vajíčka vysedí, odchovají mláďata, jo, to je úplně bez problémů, bez práce. Věnovat se budeme hlavně běžcům a rouenkám. Ty rouenky hlavně teda ty mají takový potlačený půd toho sezení na vajíčkách, to znamená, že málo která plácnu, třeba teď si budu vymýšlet, nevím, jedna ze sta dokáže na těch vajíčkách sedět a vysedět je. Velký problém u nich je i to, že tu snůžku dělají nepravidelně. 2-3 dny po sobě snesou každý den vajíčko, pak zase 2 dny zase nic a tak dále. Jo? Takže je třeba ty vajíčka sbírat. Takže to vám ukážu u líhně, jak na to. A samozřejmě vám ukážu i samotný pták, jo. Teď jenom, když se vrátím k té pyžmovce. Jo, takže tady u pyžmovek není potřeba se o to nějak starat. Jo, tady jeden kachnata si to hlídá. Stačí udělat prostě nějakou boudu, jakoukoliv, jo. Já jich tady mám jakoby víc velikostí a je to úplně jedno. Prostě, aby se tam vešla. Takže není potřeba dodržovat nějaký striktní rozměry, jo. Stačí prostě jí tam potom dát nějakou slámu, ona až bude čas, tak začne snášet, každý den jedno vajíčko, až jich bude mít prostě plnou snůžku, pak teprve na ně zasedne, uškube si tadyhle peříčka, jo, jako zamíchá si to s tou slámou a vlastně když potom se jde najíst nebo nažrat, napít, vyprázdnit, tak si ty vajíčka jakoby tím peřím a s tou slámou ještě jakoby zahrne, aby zůstali, aby neprochladli. Jo. Takže u tohohle už vlastně vám můžu rozříct rovnou jeden poznatek, a to je ten, že na internetu všude píšou hodně, jak vajíčka ochlazovat a kdo ví co. Pojďte se, ta sedí ani se nehne, ta prostě opravdu jednou, dvakrát za den se dojde nažrat a to na chviličku sedí opravdu pevně, takže nějaký ochlazování půlhodinový nebo takovýhle, je to prostě z mýho pohledu vyzkoušenýho úplnej nesmysl. Vidím ze začátku ona jakoby sedí jakoby méně poctivě, ale během 3-4 dnů sedne tak, že prostě z nich opravdu nesleze, a když se jde najíst, tak je to opravdu na chvilinku 5-10 minut, trošičku se opláchnu ve vodě napít a zase jde sednout, jo. A vajíčka jsou přikrytý, a jak jich je tam hodně, ona jich snese 10, 15, jo, tak vlastně to teplo díky taky tomu peří tam zůstává, takže není potřeba je ochlazovat, ty vajíčka, jo. To jako fakt je to prostě nesmysl, nevím, kdo tohle to vymyslel. Možná to byl nějaký študovaný, renomovaný lidé, nebo jak je mám nazvat, ale prostě lepší je vždycky na to koukat a vypozorovat, jo. Takže ona opravdu sedí poctivě, takže není potřeba několikrát denně ochlazovat. Navíc ještě to máčet, nebo co, ty ona taky, jo? Tak, takže teď se přesunu k těm rouenkám, abyste je viděli. Tak, tady mi odpočívají rouenky. Je to vlastně jakoby divoká kachna, tak vypadá zbarveně, akorát, že daleko mohutnější, daleko větší. A
A tyhle ty kachny opravdu ty prostě na těch vajíčkách sedět nebudou. Jo, to byste fakt... Neříkám, že nesedí, ale jak říkám, jedna opravdu třeba ze sta nebo takhle. Jo? A vidíte, tady kráčí kačer další, jo, sotva se valí. Takže těm kachnám je třeba sbírat vajíčka a dávat do líhně. Ukážu vám to všechno jak. A co se týká běžců, tak to je vlastně podobný, i když běžci teda sedí líp na vajíčkách, jenomže zase sedí nebo snáší taky různě, jo, a je to, když máte také na dvorku, jako to mám já, tak jich je tady velká spousta a není to zařízený na to, aby každá ta kachna měla svoji boudu, jo. A dokonce je i vidět, dokonce vlastně tady jen ty, jak jsou už jakoby hodně prokřížený, tak, nebo vypěstovaný vlastně z divokých kachen, vyšlechtěný, jo. Tak dokonce i ta rouenka se dokáže spářit, podívejte, ten tok, jo, ta samice, tady jde s normálním běžcem, jo. A mám tady někde jednu kachnu, která vím, že je skřížená, to znamená, je to rouenka samec a běžec kachna. Já ji najdu a ukážu vám z jednoho důvodu, protože samozřejmě, když to někdo chce na okrasu, je to jedno, ale když to chceme jakoby mít na užitek, na maso, tak je to ideální věc. A podívejte, tady kráčí ta kachna a to je křížená, jo, s tím běžcem, s tím samcem, to je křížená právě s rouenkou. Jo. A podívejte se, jakou má hruď, dalo by se říct úplná loď, jo, a na tom prostě už toho masa je daleko víc, takže klidně, nebát se toho, nechat to skřížit, já to tady mám taky takhle dohromady a výsledky jsou daleko lepší. Tak, jsme tady u líhní, teplota se nastaví na 37,8 stupňů, jo, také to mám vyzkoušený, také jsem vlastně kdysi začínal, on někde se uvádí třeba o desetinu víc, o desetinu nebo o dvě klidně, ale takhle to je pro mě úplně optimální, to už mám vyzkoušený. Co se týká vlhkosti, zase 65% vlhkosti by měla být na kuřata, prostě slepičí vajíčka, nicméně tuto u těch lacinějších líhní stejně tak jako nemůžeme ovlivnit, jo, prostě píšou tam v návodech, jsou to nesmysly, že to prostě jde, nejde, jo, máte tam jednou danou vodu a jak to je, tak to je, ale těm vajíčkům to stejně nevadí, protože vidíte, jak se ta voda sráží, jo, takže prostě vrcho tam opravdu je, i když možná ty čidla ukazují mý, tady ukazuje 54% vlhkosti, tadyhle 58 nebo kolik to je, jo, takže ty hodnoty jsou takový zavádějící, ale prostě vlhko tam je, takže je to super, jo. Tak a co se týká těch slepičích vajíček, takže tadyhle máme otáčení, jo, tadyhle je, takhle vidíte, jak se nám to otáčí. No a každý dvě hodiny se to prostě otočí na druhou stranu. To vlastně dělá za nás. Nicméně já po zkušenostech vím, že teď je tam mám pátý den, 4 dny za sebou, pátý den teď tam ty vajíčka mám. Já je budu brzo prosvěcovat a ty, které budou oplozený, tak sundám a už nebudu nechávat na roštu, nechám je doma na dně, kde budu ručně každý den dvakrát, nebo i když budu mít chuť, tak budu i třeba víckrát, ale dvakrát postačí otáčet, budu ležet na ležato, bez toho to automaticky otáčení a z toho jednoho prostého důvodu, že to není úplně naprosto dokonalý a vím, že když se mi nějaký kuřata nevylíhly, tak tam byly přilepený prostě špatně otáčený. Což se nemůže stát třeba tady jeden z u těch kachní, tady mám kachní vajíčka, tam to dělám od začátku na ležato, takže vám to hned ukážu, jenom si to oddekluju, sundám si to víčko a hned vám to ukážu. Tak, tady mám kachní vejce, taky tady mám pátý den, mám je pěkně označený fixem, prostě udělanou čárku, abych je prostě všechny otáčel stejně. Jo, ráno, večer, dvakrát denně. Tady mám pod tím je nádržka na vodu a tu prostě je potřeba jenom dolejvat. Samozřejmě nesmí se dolejvat studená, měla by se dolejvat teplá.
Jo, to je prostě důležitý, pokud tam ta voda bude, tak není potřeba si hlídat nějaký čidlo, prostě to je zavádějící, prostě ta vlhkost tam je. Dvakrát denně otáče, to znamená, takhle jak je mám, tak zase pak je otočím tím poznačeným nahoru. Jo, teď mi to takhle jednou rukou moc nejde, držím kameru. Jo, ale prostě takhle se to otáčí, jo, všechny stejně. Tady ty nazelenalý, to jsou právě od těch běžců. A já už jsem je, než jsem zapnul kameru, tak už jsem je prosvěcoval, takže vám je pak ukážu, jak vypadají vevnitř ten pátý den. Oni mají totiž takovou skořápku, která se velmi dobře prosvítá. Jo? Ty slepičí vajíčka sice taky, ale není to úplně ono. Jo? To vám ukážu, jak to krásně je tam vidět ten zárodek. Sebral jsem dvě, jo? Na zemi jsem je našel, tak jsem je tam dal, pár těch kachních. A teď oni postupně nenáší dál a dál, takže samozřejmě si je dávám na stranu. A až jich budu mít víc, tak je k tomu budu přidávat. Označím si je zase třeba křížkem, nějak jinak, abych je nepomíchal. A jak se to bude postupně potom líhnout, tak budu odendávat i třeba i ty neoplozený. Jinak slepičí, vajíčka nebo kuřata, těm to trvá 21 dní. Co se týká běžců a rouenek, těm to trvá 28 dnů. Jo, 28 dnů do vylíhnutí. Ty pyžmovky, ty to mají ještě o týden díl, 35 dní. Takže 35 dní ta pyžmovka musí sedět na vajíčkách. Tak, já si dojdu pro světlo a ukážu vám zárodky, které jsou pátý den u těch běžců. Tak, podívejte se. Dáme to do světla. A jestli tam vidíte ty žilky, je to blíž. Vidíte tamhle zárodek? Jo, a ono, kdyby to tak dokonce i vidět, jak tam potom jakoby ještě pár dnů a tady jenom se bude vidět srdíčko, jak tluče, jo. Jo, ty žilky jsou tam krásně vidět, jo. U těch rouenek to tak moc vidět není, jo. Tam je to takový prostě, no tohle to bude neoplozený, vidíte, úplně celý bílý, jo. To se pak bude moc vyhodit, jo. No, tady je taky nějaká malinkatá, něco tam prostě je, no. Jo, ale u těch běžců je to krásně vidět. Jo, krásně ty žíly a... Možná, že už tam to trošičku, jakoby, je vidět, jak to srdíčko, ten zárodek, jak se to tam hejbe. Tak, já to zavřu. Děkuji to. Tak, líheň jsem zavřel a vidíte, že mi stejně ta teplota klesla na nějakých 26 stupňů. Jo. Takže o chvilinku bude trvat, než to naběhne na těch 37,8. To znamená, to je vlastně ten čas, kdy ta kachna by se šla z hnízda normálně najít a vyprázdnit. Jo. Takže to jsem vám prostě chtěl takhle ukázat, vysvětlit, že pokud nemáte líheň, která stojí 20 nebo ještě víc, 20 tisíc, tak prostě je potřeba to brát svým selským rozumem, nespoléhat na to, co tam máte napsaného. Dokonce jsem viděl video, kde vzali kýbl, dali tam na slámu vajíčka, nechali to na sluníčku, na noc to zakopali nebo schovali a zase to vyndali na sluníčku a pak tomu, jak se tam líhly kuřata, no takový prostě nesmysle dneska na internetu prostě vidíte, jo, takže to jako proto jenom tak pro zajímavost. Takže moje rada, je třeba to zkoušet, opravdu těch líhní jsem měl, já nevím, ne jakoby těch objektů, ale prostě těch, kolikrát jsem to zkoušel líhnout, moc a moc, a takže už dneska troufám říct, že opravdu, když je vajíčko oplozený, tak se mi vylíhne téměř prostě, řeknu, v 99%. Jo, což dřív nebejvávalo, i když bylo tak oplozený, tak prostě po pár dnech, nebo třeba i těsně při vylíhnutím to vajíčko tam umřelo, nebo v ten zárodek to kuře, to kachně v tom vajíčku zemřelo a nevylíhlo se to. Jo? Takže jo, a ještě potom, až se to začne líhnout, nepomáhat kuřátkům ven. Já vím, že to láká, já jsem to taky zkoušel, ale uděláte víc škody jak užitku. Pokud se kuře nebo to kachně proklube samo v pořádku, pokud se neproklube a vy mu budete pomáhat,
tak stejně tak jako tak do toho nic není, jo. To prostě musí zvládnout samo, jo, při dodržení samozřejmě těch nějakých těch podmínek, jo. Takže mi nezbývá, než abych vám popřál, aby se vám líhnutí podařilo. Jaro je tady za dveřmi, vidíte únor a kachny už snáší, dokonce jedna, ta pižmovka už sedí skoro měsíc na vejcích, jo, takže začínala daleko, daleko dřív, začínala už prostě v lednu s tím hnízděním a prostě jaro tady opravdu je. Takže popřeju, aby se vám dařilo líhnout, abyste z toho měli radost. A já až potom se mi tam něco vyklube, tak vám to samozřejmě ukážu. Jinak ještě bych možná na závěr řekl jeden poznatek, co se týká těch rouenek a těch běžců. Když to máte také na dvorku jako já, já tam mám dvě samice rouenky, dva samce, pak tady mám tři samice běžců a dva samce. Není to úplně správně. Jo, mě to prostě bylo líto jenom zabít, takže jsem to prostě nechal na dvoře běhat, ale není to správně. Vždycky by bylo dobrý mít na ty kachny jednoho jediného kačera. Protože oni si hrozně závidí a když se začne pářit, já nevím, ať je to ten běžec nebo ta rojenka, je to jedno, začne se pářit, tak druhý samec, ať je to zase běžec anebo rojenka, jim to závidí, snaží se to druhého schodit z té samice, jo, takže pak je třeba i hodně vajíček nebo plozených, což u mě určitě bude, jo, ale já to zase beru tak nějak, jakoby, jak bych to řekl, nejedu na normy nebo na nějakou výkonnost, na nějaký kvanta, jo, prostě jak to je, takže mě to úplně tak netrápí, ale kdo by opravdu chtěl si udělat velkou zásobu kachen, tak je lepší mít prostě jednoho kačera na pár kachen, klidně jich může být pět, on to zvládne, to se nemusíte bát. A když chcete mít další, tak zase někde ale odděleně, aby ty samci si prostě nezáviděli. Jo, je to asi takhle v té přírodě asi je zařízený, prostě, že ten silnější, ale protože tady je samozřejmě dvůr nebo omezený prostor, tak oni se nemůžou vyhnat, aby prostě ulítli a ten zvítězil ten silnější, takže navzájem se prostě takhle konkurujou a schazujou se z těch samic a pak je toho spousta neoplozenýho. Takže až budou kuřata, až budou kachňata, určitě nějaký video uvidíte a do té doby držím palce, používejte selský rozum, nekoukejte na návody, protože je to opravdu nesmysl, koukejte na můj návod, já už mám fakt vyzkoušený za těch pár let, co to dělám, vlastně ještě nesmě měli statek, tak už jsem první kuřata líhnul v paneláku, jo, takže prostě opravdu dneska už si myslím, že to mám trošičku zmáknutý, tak důvěřujte, mějte se. Tak a ještě jsem zapomněl říct jednu důležitou věc. To se moc omlouvám, že ještě se vracím. Ty kuřata 21 dnů, to znamená, že jakmile přijde 19. den, tak ty vajíčka už nebudu otáčet. Už zůstanou ležet tak, jak jsou. Jo, poslední dva dny nechávám ležet tak, jak jsou, aby se ty kuřátka v tom dokázaly otočit správným směrem a dostat se ven. U těch kachen to samý. Jo, 28 dnů, takže jakmile bude 26. zase už neotáčím a ty poslední dva dny je nechávám ležet tak, jak jsou. Jo, to je důležitý, já se moc omlouvám, jestli na to zapomněl vám říct, ale jsme jenom lidi. Jo, tak.